No, špatně spala. Protože vždycky v pondělí se špatně vstává. Zpráva je také ta, že dnes bude vláda jednat o tom, jestli Česká republika přejde z toho 3. do 4. stupně psa. Tak to se dozvíme během dne. No, abych pravdu řekla, tak příjemný, jak pro koho. Ten, co má rád zimu, nebude úplně nadšený, protože celý týden budou teploty šplhat až k 6 stupňům Celsia, dnes tedy kolem 4 stupňů. K tomu nízká oblačnost nebo mrznoucí mlhy. Ojediněle může mrholit. No a ojediněle se dočkáme sluníčka, tedy polojasné oblohy. Jako tohle by asi v tom počasí. No tak zatím, tedy včera jsme viděli i v televizních novinách, nejsou otevřené sjezdovky. No, ale nicméně, chodí sami pěšky. Ano, přesně tak. Spousta lidí vyrazilo na Moravě a ve Slezsku na hory, tam bylo hodně sněhu, byla tam úplně jasná obloha, protože nás čeká inverzní charakter počasí, tak i tento týden bude na horách slunečno. No a na takové sáníky nebo boby by to tam ano. Jako... Hezké pondělní ráno začínají ranní televizní noviny, vítejte. Vláda dnes bude rozhodovat o tom, zda se Česko přesune do 4. epidemického stupně. Obchody a služby by měly zůstat otevřené. Hotely, penziony nebo restaurace budou muset zřejmě koncem týdne zavřít. Ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček v televizních novinách slíbil podnikatelům, kteří budou muset provozovny zavřít, speciální kompenzační balíček. Někteří živnostníci přesto dál chystají na vládu žalobu. Ministrovi prý nevěří. Testování na koronavirus pomocí antigenních testů pro veřejnost chce vláda kvůli velkému zájmu lidí zahájit už od středy. I to bude předmětem dnešního jednání vlády. Zemědělci v Česku stále bojují s hraboši, jejich počet narostl až o pětinu. Důvodem je i to, že mnoho zemědělců kvůli rozmáčené půdě nevyjelo s technikou do polí a část úrody zůstala nesklizená. Hraboši tak mají dostatek potravy. Ve Spojených státech by dnes mělo začít očkování proti koronaviru. Distribuce schválené vakcíny od společnosti Pfizer a BioNTech v zemi začala včera. A jdeme také na sport. Slavia si po výprasku v Leverkusenu spravila náladu a upevnila si první příčku v lize. Řádil zase objev této sezóny Abdallah Sima. Ten se proti Liberci trefil dvakrát a sešívaní vyhráli 3-0. Fotbalisté Sparty po tom, co se jim nepovedlo derby v lize, zabrali. Na hřišti Slovácka to ale byla pořádná dřina. Letenští otáčeli a nakonec vyhráli 2-1. My se podíváme také na počasí, ale začínáme zasněženou krajinou, kterou nám poslala Eva Mořická. Moc za ní děkujeme. Vaše fotky posílejte na Facebook Počasí TV Nova. No a teď pohled na dnešní den. V podstatě celý týden bude ve znamení inverzního charakteru počasí zataženo nízkou oblačností nebo mlhavo. Ojediněle může mrholit nebo slabě pršet. Přechodně se dočkáme sluníčka, tedy polojasné oblohy. Vítr povane pouze mírný a biozátěž bude na jedničce. Když se podíváme na teploty, tak ty v maximech vyšplhají na 2 až 6 stupňů Celsia, na horách pak naměříme kolem 3 stupňů. Přidám také pohled na další dny, ty budou pokračovat ve stejném charakteru, nízká oblačnost nebo mlhy, přechodně slunečno, ojedinělé slabé mrholení nebo déšť, no a co se týče teplot, tak ty budou do 7 stupňů Celsia. Toliko počasí, teď pohled na to, jak se probouzí čas. No a na horách tedy sníh a sluníčko? No sníh, tím, že ty teploty jsou nad nulou, dneska budou na horách kolem 3 stupňů, tak my si občas říkáme, Tereza. Dnes má svátek Lidie, znáte nějak? Každopádně, až se podíváme za chvíli na web TNCZ, tak si řekneme něco o tom, jaká jména byla za uplynulý rok nejpopulárnější. Ano, trendy. Tak my jsme už pekli jednu várku. No, jak se obléknout, možná vás potěším, možná nepošmourné počasí celý týden, nicméně i tak si můžeme vyrazit někam do přírody zataženo nízkou oblačností nebo mlhavo, sem tam nějaké mrholení nebo slabý déšť, to nám určitě vadit nebude. Přechodně sluníčko, hlavně v horských oblastech, no a teploty pro někoho příjemné do 6 stupňů Celsia, na bílé Vánoce to zatím úplně nevypadá, nicméně to se může změnit ze dne na den.